Ahoj, vítám vás u svého dalšího streamu, který proběhl 24.6. Proč říkám proběhl? Protože minimálně z tady této první hodiny, ve kterém se podíváme na nový díl Batmana, Batman Arkham Knight, tak bude záznam. Doufám, že se dobře slyšíme, doufám, že se v tuto chvíli i vidíme. Samozřejmě tady máme nějaké to menší zpoždění neboli delay, ale to nám vůbec nezabrání v tom, abychom si dneska toho Batmana pořádně užili, protože přece jenom hrajeme na konzoli, hrajeme na PlayStation 4 a tím pádem doufám, že nebudeme mít takové problémy, jako mají v tuto chvíli s touto hrou PCčkáři, protože PCčkáři prej pomalu ani nemůžou hrát, jak se to všechno špatně seká a podobně. Každopádně zdravím tady všechny dnešní diváky, zdravím tady Strandu, zdravím tady Endio, zdravím tady také své moderátory, viděl jsem Jokera, teďka tady vidím taky Bentra. Takže Joker, na tebe si dneska možná posvítíme, ty tam nebudeš. Ale kdybys tam byl, tak si na tebe Joker posvítíme. Ale zdravím tady samozřejmě i všechny ostatní diváky, jako je Finner, jako je Stroman, Demonio, je tady Kubast, Bron, Irkot, Roko a spousta dalších. Jsem velice rád, že jste na dnešní stream přišli. Já to nebudu dále zdržovat a pustíme se přímo do hry, to znamená, že zmáčkneme křížek a jdeme na to. Tak nějaká pozice, tak to je úplně jedno, kam se to dáme. Difficulty necháme asi na normální. Dáme si určitě titulky, nápovědu si taky radši dáme. Brightness bychom si mohli nechat tak nějak stejně. Large speakers. Já nemám, jestli mám large. Dáme radši normál. Spada, díky za follow. Vítej v crew. Doufám, že si tento stream užiješ. Doufám, že se to s tím už ještě přemýšlím, že bych to, no, už to nebudu zvětšovat, už to totiž nevidím. Takže tak, každopádně, jak se všichni máte? Já doufám, že se máte dobře. Vím, že určitě už jste tady tuhle první hodinku této hry viděli, ale přece jenom nechci natáčet jakoby celý let's play z této hry a tím pádem jsem si říkal, že pokud budu chtít natočit nějaké video, tak určitě až v pozdější fázi hry. A proč si to zase na druhou stranu neukázat jakoby aspoň takhle na tom streamu. Takže říkám, první hodinka bude záznam z tohoto streamu. Potom si to třeba ještě budeme hrát a podobně, ale to už nebude záznam a potom se do toho tak nějak pustím třeba i trošičku sám. Každopádně, nebudeme zdržovat a pustíme se přímo do hry. Dáme si tady. Ježíš Maria, ještě se to instaluje, OK, pojď. Ještě se to instaluje, počkáme, tak se aspoň podíváme tady do chatu. Elku ví, že Warner Bros. Má na Batmana copyright a když nemáš povolení zabenout YouTube. Strando, to není úplně pravda. Ale, jakoby vím samozřejmě, že Warner Bros. Jako takový má, ale Warner Bros. Jako takový ti dává jakoby práva, když máš licenci na točení her, což já mám, takže easy peasy. Naprd zítra státnice kapa, tak to je dobře, Vicky, prej státnice, na to bych ti neskočil ani za nic. Tak, fajn, jsem se dostal vysvědčení, už jste dostali vysvědčení, jo, co je dneska za den? Dneska je středa, a už jste dostali vysvědčení, jo, to nějak brzo, ne? Neměli byste chodit ještě do školy chvilku? Neměli byste tam ještě chvilku chodit, tak dobrý. Hra instalovaná, tím pádem můžeme jít do toho. Uvidíme, co si na nás ta hra nachystá. Vím, že to začíná nějak jakoby v kavárně nebo něco, to jsem už viděl, ale víc jsem si na to vůbec nekoukal, říkal jsem si jak. Uvidím to i sám. Tím pádem doufám, že to všechno uslyšíte správně, že uslyšíte převážně mě, ale samozřejmě, že uslyšíte i hru jako takovou. Se podívám, jak to tam je, jo, mělo byste to slyšet. Já to moc neslyším. Tak, já jsem se trošku zlasil, já uvidím, jestli to třeba nebude potom moc řvát, nechci určitě ozvěnu. A na druhou stranu nechci si brát ani sluchátka. Ahoj Strando, čau Jakube, čau úplně všichni, co jste teďka došli. Bentre, je možný, že to určitě ovlivňuje i jakoby ten prohlížeč, protože každý prohlížeč používá trošičku jiný to jádro. A tady máme hnedka Jokera. Jiný jádro a je možný, že třeba ta Mozilla to nezvládá tak dobře jako ten Chrome. Takže je to možný, ale samozřejmě nevím to jistě, nevím to vůbec jistě. Každopádně já nemám žádné dropy, takže je to opravdu v tuto chvíli jenom u tebe. Nebo možná ještě u někoho dalšího, ale rozhodně to není jakoby, že by to bylo z mé strany špatně vysílané. Probudí se nebo ne? Každopádně hezká hudba. To je úplně Fallout. To je prostě tady tohle takový ty klasiky, americký, to je pro mě Fallout. Díky Srando. Trolíku, díky za follow, vítej na tomto streamu. Ježišmarja, někdo tam má strašně světlou přes dívku. Diales. Čolku na co škola, státnice i přijímačky za sebou, takhle háru. Tak to je paráda, Dialesy, tak to ti samozřejmě velice gratuluju. Baldo taky, zdravím. Zdravím všechny tady i pozdě příchozí. A jo, počkej. Aha. My ho pálíme. Jak mu hoří ty vlasy? Ne, necháme ho spálit, skudu. Jak se hnedka začne
žhavit. A už to asi nemusíme držet. No, Jokere, tak takhle skončíš, Jokere, pokud budeš dělat špatného moderátora na mých streamech. Batman Arkham Knight. O, oh, Batman died? Že by zemřel? Čau, Kaspi. Velkou hrál jsem Batman Arkham City, hrál jsem všechny díly. Dokonce mám všechny teďka koupený na tom, na Steamu. Ale třeba Arkham Asylum jsem dohrál na tom, na PlayStation 3. Batmobil, no bude, já vím. Já do toho nechci moc kecet do toho ukázky, ale jako by samozřejmě zdravím tady všechny pozdě příchozí Arko, Akro, čau Bousku, Bousexu, nevím. Zdravím tady taky zase někoho, kdo má strašně světlou přezdívku. Lukine, čau Lukine. Velku si bude zvanouši, díky moc. Ty jsi větší borec, protože sleduješ mě. Velku jsem na tvým prvním streamu. Tak a dohlíku, já doufám, že si to užiješ. Říkám, první hodinku se zahrajeme tak nějak v klidu, jakoby... Jak se jmenuji? Bylo to moje jméno? V tutulkách. První hodinku se zahrajeme toho Batmana. Wayne Enterprises, please, 300, Arkham City, A... Office Owens, tak to neznám. A poté si zahrajeme asi něco dalšího, uvidíme ještě, jestli budeme pokračovat nebo ne. Možná budeme dál pokračovat normálně. A jo, tady jsou masky Batmana, hustý. Co to je? Někdo má rád Batmana, evidentně někdo nemá rád Batmana. Bude se něco s Jirkou, třeba časem ano. Možná něco s Jirkou ještě bude, mám odehráno iba 2 hodiny a už je tam veľa nových věcí a to jsem ještě len začal. Flare, já si myslím, no, jakoby tady tenhle titul by měl být, jako teda tento díl by měl být zase takový trošičku posunutý, protože hodně lidí jakoby nebylo spokojený s tím Batman Arkham Origins, že už to bylo prej hodně takový voničem, takže třeba to bude teďka lepší. Mám sobě evidentně předpokládám zase nějaký jed. To znamená, že teďka budeme mít celkem velký halušky. Přihora z VLG bude, nevím jestli na konci téhle první hodiny, přece jenom u téhle první hodiny bych se chtěl zase samozřejmě víc soustředit hlavně na... Můžu něco dělat? Nemůžu, asi nemůžu. Hlavně spíš na... Aha, můžu chodit? Ale to ne. Sakra. Au. To se asi nemělo stát? Mělo se to stát? Nevím. Super příběh, podíváme, řekneme. Jenom teďka nevím, jestli v téhle první hodině nebo až potom později, protože jak říkám, teďka chceme hrát hlavně toho Batmana. Tu první hoďku a poté teda určitě... Hraje potichu velku, tak já ho trošku zhlasím. Ale nechci to přehnat. Nechci to přehnat, takže... Jsem to zhlasil teďka, tak uvidíte, jestli to stačí nebo ne. Velku budu skupovat Just Cause 3, nevím jestli přímo o vydání, ale rozhodně si to někdy zahraju, velice rád. Jak lidi ve frontě na GTA. Odjíždí z města. Evakuační bus 68. Zrovna 68. Counter-Strike mám, no. Tady to máš potom optimalizaci. Asi jo, ale rozhodně bych neřekl, že to máš potom optimalizaci na konzole.
protože to jakoby pro mě předělávka na konzole, jakoby, nebo původně to na konzole udělání, takže si myslím, že je to spíš právě na to, na tom PCčku špatný. Two-Face, a tady máme Two-Face, hnedka vedle něho máme podle mě Penguin, staří dobří známí. Za Two-Face jsem měl krásný cosplay, nebo cosplay, to nebyl jakoby cosplay, ale byl to kostým Two-Face, který jsem si dělal. Velkou, kolik máš FPS? Já nevím, jestli to loklí na tom PlayStationu, ale předpokládám, že pokud jo, tak to bylo loklí na 60. Ale jakoby úplně jistý si nejsem. Velko, proč už skončili každou úterní streamy? Tak to už skončilo celkem dávno, Beermane, ale rozhodně se k nějakým pravidelnějším chci vrátit. Teďka mám jakoby pravidelní čtvrteční většinou streamy pro XCO, ale taky nejsou úplně pravidelní. Ta grafika vypadá skvěle. Jo, a ono je super, a tamhle nahoře stojí Batman. Vidíte ho, já ho vidím. Tady vlevo nahoře. Nice. Krásný soundtrack zase, tyjo. Mhm. Já mám Batmana jako postavu strašně moc rád. Jakoby jeden z nejlepších pro mě z univerza DC určitě. Ještě teda třeba Flash je super. Ale pro mě to je jakoby jeden z nejlepších hrdinů. A tu trilogii, co byla, to znamená teďka od nulena, tak to byla super. To se mi strašně líbilo. Tak, mám letět někam tam. Tak schválně se ještě budu aspoň trošku pamatovat, co a jak. Jak to máme. Jo, takhle, OK. Nemůžu se nějak... Počkej. Já se budu... Zase muset vzpomenout přesně na to volování. Já jsem si myslel, že tady bude nějaký menší tutoriál. Ale ne, nebude. Já myslím, že když udělám tohle, tak bych měl... Jo, hnedka vyletět, super. Já se budu muset vzpomenout na to ovládání, protože to už je jakoby fakt dlouhá doba, co jsem to nehrál. Tak, tady se někam dostaneme. A tady pojďme nahoru. Tady bude Officer Gordon, ne? Nemám-li pravdu? Samozřejmě. Tak jo, Lelku, dáš CSGO? Asi potom jo, ale jestli si dám, tak si dám asi kompetitiv, takže nebudu hrát s vámi. Ještě uvidím. Lelku, máš FIFA 15? Ano, mám FIFA 15. Už to máte v pohodě? Jakoby to tu zhlasitost? Už to slyšíte dobře? To mě zajímá. Grafika je krásná, no. Jakoby i ty přechody, co se týče jakoby těch cutscén a hry, tak jsou moc pěkně udělaný. Zatím mi přijde, že ovládání je stejný, no. Je tam echo? Kurňa. Tak já se slumím trošku. Dobrý. Tak. Teď by to mělo být v pohodě, pokud mi to tady nespustil někde tady, ale mělo by to být teďka v tuto chvíli už lepší. Jestli by to nebylo lepší, tak řekněte, ale myslím si, že teďka v tuto chvíli už to bude dobrý. Už by neměl být slyšet dvakrát, už to vím, takže už by neměl. Jo, zvuk v pohodě, dobrý. Já jsem to měl trošku mít na hlas. Mě se nechtěli dávat sluchátka, protože já mám nerad sluchátka. Jakoby sluchátka jako takový používám jenom u toho. Jenom u CSK. Tak jo, mám se dostat... Rescue them plus office, OK. Můžu se tam dostat nějak rychlejc. Nebo musím tady glidovat. Velko 120 metrů tady mám před sebou nějakou událost. Tak to bychom mohli zkusit. O, dobře. Tak. Asi ne. Jo, máme tady 170 metrů, oni si povídají. Proto to jakoby vždycky my víme, ale oni si nepovídají zase tak moc. To bylo... OK. Aha. Bude to po mně, nebo ne? OK. Jakoby bez nějakého tutoriálu, prosím. Já si fakt nepamatuju to ovládání. A jo, to bude. Já si na to vzpomenu.
Já už nemám kombo, škoda. Zase přerušil kombo. A je to. Dobrý. Čau Vlku, čau všichni. Tak jo, OK, dobrý. Pomalu se do toho dostáváme. Už víme, jak se máme mlátit. Ale každopádně teďka jdeme teda dál. Tak, město prostě v plamenech, v uvozovkách v plamenech, prostě je to špatný tady. Co se týče všeho. Takhle se běží, super. Jinak omlouvám se, že teďka asi nebudu číst moc ty nový flowery, protože já jak to nemám jakoby na těch zvukách z počítače, tak to neslyším úplně dobře, když dostanu nový follow. Každopádně i tak za ně samozřejmě strašně moc děkuju. Na konci je i přečtu, protože mám potom samozřejmě v e-mailech. Pánové? Pojďte. O, dobře. Hej, to se mi líbí. A ještě jeden. Jo, máme to? Ne, už to nebylo v kombu. A dobrý, ty voko, dobrý. Jakoby celkem dobrý kombu, jakoby 17 bodů a já jsem měl 16. Nebo jakoby 16 z možných 17, já jsem se nevšiml tady do posledního. Tak to bylo fajn. To je Two-Face, ne? Ne, to podle mě nebylo Two-Face. Každopádně, uf. Zachránili jsme policajta a úplně určitě necháme. A on úplně, a jak se mám dostat dolů? Batmane, nenechávej mě tady. Look, já se koukám. Jakoby teďka mě začnou... Look at mirror section to the... Tak. A bude Batmobil. Jednou nevyskočí a hnedka vlastně auto ho můžu zajet. To je aspoň. Co radši preferuješ, Xbox One nebo PlayStation 4 a proč? Ani jedno nepreferuju a vybírám si v podstatě podle her. S tím, že když mám obojí, tak prostě hraju na obojích ty exkluzivity. Takže to jakoby nějak jakoby to neurčuju v tuhle chvíli vůbec. Potom kostýmy Batmana oproti PC verzi víc, to jako voda, ale textury jsou lepší, ale na PC. Šli na to urobí pečmi. Jo, jako já si myslím, že peče to zlepší a potom už to bude v pohodě. OK, jdem. Wow. Nice, řídit Batmanovi, tyjo, to je hustý. A jako by chtělo to, protože on je strašně pomalý, jako by tím glidováním a podobně, ono bude o hodně lepší, když budeme moct fakt tady tímhle způsobem, jako by fakt jezdit po tom městě rychlejc. Wow, teď jsem to tady prorazil asi ne úplně jak jsem chtěl. Dobrý, střílím do něj. A je to, haha. A nice, jakoby to řízení jako takový se něco líbí. Ani náhodou, kamaráde, pojď sem. Proč to udělal, proč se chtěl zajet? Helku bude zaznamená YouTube? Ano, bude. Hrajeme teďka v tuto chvíli zhruba hodinku, tu ukážeme, potom budeme hrát asi ještě chvilku sami, které už jakoby nebude v záznamu. Co nám chtěl píchnout? Aha, zase nějaký jed. To je aspoň tvrdák. Nazdar, jako jsi spokojený s Arkham Knightem, no, hraju to asi 20 minut, takže... Zatím nemám moc jakoby co bych vám říkal, ale líbí se mi to. Když jsem říkal, že bych to natáčel, no jakoby to FIFO, ale to už je dlouho. Měj se demonio. Čau Jirásek, čau Michale, čau Jirásku. Scarecrow. Koukáte, když se někdo třeba na seriál Gotham, což jakoby
je z Gotham City s tím, že tam je jakoby Batman ještě malej, ještě prostě fakt jenom Bruce Wayne a točí se to kolem Harvey Odenta, ten nevím tady taky, ale jde to kolem toho detektiva Gordona a jakoby celý se to točí hlavně kolem něj a je to celkově strašně, strašně hezky vyvedený, celkově ta hra prostě dobrá. Tady máme svoje auto, jo. Tak, já se asi projdu autem. To udělali jakoby dobře, že vyklidili celé to město, jakoby co se týče příběhu, aby tady potom mohl ten Batmobil jakoby jezdit a nemuseli by být ohrožení nějaký jakoby lidi nebo tak. Tak. Dostaneme se tady někam dolů. Au, jak to, tyjo, teď jsem mačkal, abys... Au. To mě baví. Mě strašně baví tady tyhle... Ten boj, jakoby na tom. Pozdě. OK. Tak. Hej, strašně mě baví, jakoby ten boj celkově na tom Batmanovi už o té jedničky, jakoby Arkham Asylum, se mi strašně líbí, jakoby jak se tohle dělá. Poison Ivy, tady jsou úplně všichni, to je hustý. No jaká je těžší, to nevím. Bude Ark, možná si chvilku Ark zahrajem. To bychom vlastně taky mohli. Já tam stejně musím jakoby teďka hrát už mimo. Ale zítra vyjde Ark i jako video. Au. Poison Ivy, co se to dává? Podle mě by mohl být Batman tvrdší hlas. Ale tak, mně jako by nepřišlo zase tak hrozný. Hojelku, dost otravuju, čau Eriku, já nevím, zase máte strašně světlý ty jména občas někteří. Čau Eriku, neostravuješ vůbec ne. Mně se moc nelíbí ta Poison Ivy teda. Jakoby v obličeji se mě nelíbí. Jak vyrožuje, tam tomu chtěl zlomit všechny kosti, téhle řekl, že vypálí všechny rostliny. Čau Lapy. To je rázná žena, no to je jedině, no, ale jinak se mi fakt nelíbí. Byla strašně staře hlavně. Mně přijde prostě stará. Příroda vždy zvítězí. To bylo dobrý. Vyhodíte Batmana dveřma, on se vrátí oknem. Což nebyla teda úplně pravda, ale bylo to vtipný. A tady už máme nějaký tank. Tak co mám dělat? Sir,
Tak mám se zvolit Batmobil. A pozor, Batmobil přijede zachránit situaci. To měl nějaký gumový, ne? Pro měnu náboje. A jo, pozor, teďka čekáme a budou bojovat. Budeme bojovat. Mně se líbí, jak se to otáčí na místě. Jak se to prostě přehodí ty kola, začne se to otáčet na místě. A už jsou tady. Au. Ježíš. Au. To se mi líbí, jak vidíte, jakoby skala přiletíte střela. Au, strana, kdy mi trefí, to je teda. Zase jo. Dobrý, teď se netrefil. Ale teď se trefil. Ježíš Maria. Tak to je špatný. Co tě baví víc, Spider-Man nebo Batman jako hra? Batmana jsem hrál všechny díly, zatímco Spider-Mana jsem hrál snad jenom jednu hru, takže... Takže bych řekl, že asi víc ten, víc Batman. Ježíš, teď jsem hloupej, tyjo, jak jsem prostě stal... Musím se zvyknout zase na střílení na konzoli. Ale to půjde, lidi, to půjde. Bude Agar, jo, uvidíme, uvidíme. Tak jo, jdeme na to. Počkej, tady. Jo, a mě zajímalo, jestli to tím rotačákem ustřílíme nebo neustřílíme. Vím, že můžeme jíbat i toho, tak to jo. Tak to jo. To je hodně dobrý teďka, ne? Jsem na to přišel. Au. Oh, jak zničil toho svýho. Naštve. Nice. Hej lidi, jak úplně poprvé jsem tady stál, nevěděl jsem, co mám dělat. Čau Ricole. A teďka, úplně easy peasy, už jak na to. Můžeme mít kamery. O, takový dvě sedadla pro vězně, tak to je jiný. Tak to je hodně jiný. Co říkáš o jízdním modelu? Arkádový jízdní model, v pohodě se to řídí, nevím čím je brzda teda, to je jediný, jsem zatím na to nepřišel, protože L2, což bývá čím brzda, tak je teďka v tuto chvíli jakoby ten battle mod. Ale break je teda čtvereček, ok, čtvereček je brzda. Run battle mode weapon energy system. Ok. Start challenge, ok, dáme si nějaký challenge. Ok. Aha. To jo, čtyři cíle, jo.
Mě zajímá, jestli to zničí mojí tým kulometem nebo ne. Asi ne. No, každopádně teďka si máme napít obě ty části, aby jsme mohli zničit potom až 4 najednou. Takže teďka máme ničit, jak tento půjde. Hej, what? Hej, what? Mrý. Hele, kdy natočíš NHL 15+, teďka tenhle týden vyšlo NHLko, jakoby, teď se neptejte na NHLko. Vyšlo dvakrát po sobě. Nice, to je dobrý. OK. Tak teďka už to bude těžší. To je boží, jak se můžete vyhýbat. Jo, stačilo to. Tady byly těžiště jenom 3, tak jsem se bál, jestli se neměl počkat ještě na to 4, jo? Ale stačí to. OK. Tak jo, challenge dokončena. Jo, zatím se mě to moc líbí. Teda musím říct, že jakoby fakt hodně dobrý. Tak, tady máme jakoby nějaký vylepšení. Takový trošičku RPG prvky, ale tak to je celkem jedno. Aha. Já teďka asi nechám bejt, protože jinak nevím, co bych si měl teďka v tuto chvíli úplně vylepšit. Teda jestli to půjde, ale řekl bych, že asi jo. OK, jdem. A volá Commissioner Gordon. Komisař Gordon. Hej, říkám, jakoby seriál Gotham určitě můžu doporučit. Je to strašně dobře natočený seriál. Na to, jaký to mělo rozpočet, tak to je fakt super. Úplně fakt super, super, super. Vedle. Tady to mě taky baví, jak se tady prostě jezdíte tady takovýmhle strojem a stejně tady prostě můžete vyhýbat jak chcete. Ale to, easy peasy. Ojelku, pozdrav Jirku, Vojtu, Šimona a Filipa. Tak zdravím. Zdravím kluci. Jak se máte? Jirkot je noob. Někde Jirkot. Velkou jako komiksovou postavu máš nejradši? Nevím, těžko říct, určitě mám rád strašně moc Batmana. Potom mám rád, teda měl jsem hlavně teďka už netolik, ale měl jsem rád taky určitě moc Wolverina. Flashe Arrowa mám taky strašně teďka rád, jak aj sleduju ty seriály. A myslím, že by se našel určitě ještě někdo. Quicksilver se mě celkem líbí, jak filmový jakoby zpracování, co bylo třeba teďka v Avengerech, tam se mě líbil moc. Tak taky komiks. A možná bych ještě někoho našel, o nich je strašně moc, že jo. Velkou těším se na Uncharted 4, moc se těším na Uncharted 4. Ale prostě mám otázku, pamatám si, že se hrál Diablo 3 a teraz mám být velký patch 2.3. Bude tam Horary Cube a jako ale bude se volat Canice Cube a jako kopa velký změn a ještě jsem u tebe neviděl. Mohlo by se někdy spravit stream. Počkej, jak se jmenovalo to, já teďka přesně nevím, jak se jmenuje ten to DLC, jakoby ten datadisk, ten se jmenuje Reaper of Souls, tak ten jsem natáčel chvilku, natáčel, streamoval jsem ho, právě jenom jsem ho streamoval, ale rozhodně se třeba ještě někdy podívám na ten, na Diablo jako takový. Čau, o co jsem přišel, natáčíme zhruba 40 minut, budeme teďka hodinu hrát právě tohle a bude to. Need for Speed Arkham Knight. Jo, trošičku no, trošičku jo. Tak, tady máme travičku. Budeš natáčet dál Batmana, budeš na YouTube. Říkám, teďka první hodinku bude záznam z tady této první hodinky, potom se chvilku budu asi hrát sám a potom ještě ukážu možná někdy dál nějakou další část, ale rozhodně to nechci natáčet celý.
Bude jiná hra než Batman? A nebude, Lapi? Minimálně teďka hodinku se zahrajeme právě Batmana a potom se přesuneme i na něco jiného. Já se možná rozsvítím světlo, ale je to takový zvláštní šero. No, že by to nějak moc pomohlo. Tak, tady máme Gordona. Každopádně, jestli vás ještě můžu teďka směřovat, minimálně těch 20 minut, tak směřujte otázky spíše k tématice DC, Marvel, komiksy, hra Batman a podobně, ať to teďka tak nějak jakoby ještě máme hezky tak nějak spjatý právě tady s tou hoďkou, která bude mít i záznam. Samozřejmě, pokud nevydržíte se svými otázkami, tak se klidně ptejte i na něco jiného, ale budu velice rád, když s tím jakoby třeba ještě počkáte. Ako si viděl, se ti páčí konec Arrow a Flashe, který byl podle tebe lepší. Pokud myslíš jakoby konec jako takovej, tak rozhodně Flash. Rozhodně Flash měl lepší konec, protože Arrow mě přišel divnej, jako jakby, jak odjížděl, tak to bylo takový úplně o ničem. To se mě fakt jakoby nelíbilo, ale... Kde pak mám kancelář? Office Gordon. Ale jinak jakoby to nebylo špatný. Tady se spolu nějak baví. Jinak jakoby ani jedno z toho nebylo špatný, jenom prostě ten Flash jakoby byl trošičku našlápnutější, protože samozřejmě, že Flash má první sérii, zatímco... Arrow už má sérii třetí, takže tam je vidět ten velký rozdíl, co se týče toho, jako jak to mají jakoby nabušení. Mám jít pryč nebo nemám jít pryč, nebo co ty mám dělat? Evidence room, tak to asi nechceme tím. Místnost s důkazy. Marvels vs. DC, nevím. To je těžká otázka. Jakoby... Nevím. Marvels mě přijde teďka, jak má jakoby to studio svoje filmový, jak dělá třeba i Agents of S.H.I.E.L.D. a Daredevila, což je taky teda super seriál, tak to se mě líbí trošičku víc. Díky tomu, no, jakoby mají takový, jakoby pro mě to lepší, jak se o to víc starají, ale rozhodně DC postavy jako takový jsou taky super. Líbily se ti Avengers 2? Jo, ale jednička byla lepší. Budeš na YouTuberingu, Pulse? Ano, budu na YouTuberingu. A nepíše se tak, jak jsi to napsal, ale budu tam. Spoilerujete Avengers, který se ještě netočí. Jo, komiksy, no, to je jasný, no. Ale v dnešní době vystřela Game of Thrones, který taky už se jakoby vůbec nekontroluje vůči knížce, nebo strašně malinko, si myslím, že spoiler jako takový už nejsou tak moc. Riddleman, ten je taky v Gothamu, jakoby v tom seriálu. Super, dokonce tady můžeme volit mise, tak to je hodně hustý. 2,5% máme za 40 minut hry, což je celkem hustý. Tak, tady bychom mohli zachraňovat nějaký ty strážníky, tady máme nějakou hlavní misi. Ne, jak to máme? To je nějak rozdělený. A jo, tady pozor, jakoby tady máme něco, 0%, to jsou takový sekvence v podstatě, jakoby no. Jo, a tady máme teda tu vraždu. 312 metrů je Riddleman. Tady máme celkově 2,5% teda. Z hlavního příběhu máme 5% a Riddleman máme 0%. OK, možná bychom si mohli zkusit udělat nějakou hádanku ještě v rychlosti. Ať to tak nějak zvládneme. Hej, jdu správně nebo nejdu správně? Lockup capacity. Jedna z... to mají krásně udělaný. To mají strašně krásně udělaný, jakoby, že to potom můžeme tady naplnit. O můj bože, to je super. To se mi moc líbí tady tohle udělaný. Tak jo. Já si myslím, že v tuhle chvíli můžu odejít. Stavu Planet Side 2 na PlayStation 4. Hej, Planet Side 2 jsem hrál úplně malinko a i na tom na PCčku, takže. Vypadalo, že jste koukali na moje auto. Lucius nám volá. Lucius Fox. Hej, ale co se týče toho brždění jako takovýho, tak je to takový blbý, ta ovladatelnost. Nitro takové. Jdu správně? Asi jo. No tak, ne. Dobrý. Hezky to driftuje teda, to se musí nechat. Jak jsem poral přes to auto. Asi to dobře seklo teda. Vy
vyskočíme. Ne, já jsem nechtěl nastoupit. Já chci asi tak... Já nevím, jak se tam dostat. Tak tady má asi ne. Tak jo. Tak už tady máme první hádanku. Pro lolka. Jak se tam dostat? A to podle mě nebylo tam dole, ne? Co ten zelený taxík tam by... Co to má být, ten zelený taxík, jak tam... Hop. Tak tady z boku nějak? S Batmobilem to mám rozbit. To je možný. Ne. Tak ne, lidi. Naskoč do auta. A proč mám naskočit do auta? V čem je v tuhle chvíli má pomoct auto? Asi jsem hloupej. Kdy bude CSGO? Dneska bude CSGO, ale budu hrát kompetitivy. Tohle tak já fakt nevím. Čekám, tady rozbiju. Jsem, jakoby nahoře jsem viděl nějaký ten taxík zelený, tak ne, jestli to bylo k tomu. To je dobré, jaké šoko má, jakoby to auto ničí samo. Rikola, budeš si moc se mnou zahrát, potom to CS-ko nebo... Nazrkám. No tak tady nahoře jsem viděl někde to zelený taxi. Což bylo divný. Bylo až podezřelé zelené. Hop. To musí na to přijít, ne? Mačky na všechny tlačítka, to mi pomáhá. Ne, já to zvládnu bez mačkání všech tlačítek. Jo. Dobrý, no. Já jsem si myslel, že už to je něco takový, jako že jsem to vymyslel. Protože jsem zase napsal call Batmobile, ale bohužel ne. Však segra nevadí. Tak jak to tady vymyslíme, lidi? Asi na to kašlem. Asi na to tuto chvíli kašlem a půjdeme se podívat. Jo. Jo, tady jsou challenge, dobře. A tady jsou teda úkoly. Takže jdeme na úkol. Hej, co? Co to je? Já chci odejít. What? No, co tohle bylo prostě? Já chci odejít, už si dám jiný úkol, děkuji Mr. Man za follow. A najednou, boom! Hej, to je divný. A Jolko, o co jsem přišel? Přišel jsem o Batmana. A Robin už taky ošel. A Robin už odešel, tak přišel jsem o Robina. A o Jokera.
Ne, jakoby o moderátora, moderátor Joker tady ještě byl před chvilkou, ale minimálně o Batmana, teda o Robina přišel. Jo, Joker tady je. Ta hra tě nemá ráda. Hej, to bylo divný prostě. Já už jsem fakt chtěl odejet, ale no, bum. Hej, nechceš jít hlavně semka třeba? A tady mám jako jezdit, jo. OK, tak jo. Tady je finish. Three ways. Ne, three laps, two ways to die. Tři kola, sto způsobů, jak zemřít. Adam. Proč mi to občas otevře a občas ne? Můžu, nemůžu. OK, když spadnu dolů, tak... Tak nic, dobře. Hej, nechápu, proč mi to furt otevírá. OK. Jo, to můžeme přejet, já jsem blbej. Dobrý. Tik tak, no nedávám to, no. Ale to vůbec není jakoby o hádance, to je jen o tom, abyste prostě tady jeli se svým Batmobilem. To nejde. Jo, rozjedem se na to aspoň. Jo. Lol. Já se budu muset tak strašně naučit s tím autem. O to, když se dobře drží. No to se dobře držel teda. Hop. OK. Já už to chápu asi. No jasně. OK. Tak jo, tak se dáme znova. Vím jak na to. Zase jsem si vzal špatný. Jo a ne, nevzal. Aha, to je to taky. Nice. OK, už vím jak na to. Ej, není to Need for Speed, přesně tak, je to Trackmania. Taky mi to spíš připomíná Trackmania. A i tady to jde, no jasně, ty vole. Ups, jsem to možná... jsem to přijel. Já jsem až moc rychle. Tady tohle je Trackmania, tady tohle, prostě jak jezdí po tom, to je úplně přesně Trackmania. To mi nikdo nevymluvíte, že tohle není Trackmania. No a tady taky prostě. Hop. To jsem udělal brzo, dobře. Otoď se. A je to. Jo, 23, OK. Wow.
tak už se to jakoby stěžuje, tak každý kolo bude těžší a těžší. A líbí se mi to, to je taková hloupost v podstatě, ale líbí se mi to moc. Jenom ty skoky jsou takový, že jsou potom strašně rozhození. Mně se líbí, jak nahývám tu hlavu, vždycky. To dělám u všech her takhle, jakoby. Jo! Ha, jsem to zavřel moc brzo. Dobrý. Musím to zkusit tu... Jo. Wow! Jakoby zvládli jsme to. A to je důležitý. Tyjo, trošku se to taky seká. Což já neznám na konzolích. 15 sekund, pojďme. To je taková dobrá challenge. Ale vůbec mi to nepřijde jakoby gridlom. Oh, ne. Ještě máme poslední sekundy. Ne, to je kousíček. Ej, když jsem to nedal, tak musím celý tři kola znova, nebo ne? Čauku, jak je? Rosere, čau, mám se dobře. Mám se dobře, baví mě ten Batman, hodně. Ne, dobrý, je to jenom na tohle třetí kole, tak fajn. Tak to zvládnu. To zvládnu. Hej, tady nechápu, jak jsem to udělal tak dobře předtím. Když jsem to udělal možná i líp. Ještě možná trošičku líp. Ještě ten závěr trošičku vypilovat a je to, ale já doufám, že už to nebudu se znova opakovat. No tak, dobrý, dobrý, dobrý. Přetáčej se. Co sekund, pojďme. Uhu! A je to. Dobrý. Viděl jsi někdy nějakou sérii se Spider-Manem? Jestli jo, tak jakou? Hej, já nevím, jakou sérii jakoby myslíš. Jako viděl jsem filmy, viděl jsem Amazing Spider-Many. Ale jakoby seriály, nevím ani jestli jakoby myslíš nějaký komiksový, jakoby kreslený nebo něco. A je to. Tak challenge za námi. Ale abych řekl pravdu, tak teda jakoby baví mě to, ale rozhodně bych tohle nedával Gridlemanovi, protože u Gridlemana to tam bylo vždycky takový to, jak jste museli dělat různý fakt hádanky. A tady tohle mi nepřijde vůbec jakoby hádanka, to je jenom o tom, jak jakoby jste dobří teďka v řízení. Takže jakoby třeba potom tam nějaký hádanky snad budou, protože pokud ne, tak mně to přijde jakoby dobrý. Určitě neříkám, že to není špatný, že to je špatný, ale myslím si, že by to se daleko víc hodilo, jako kdyby tam bylo fakt u někoho jiného tady takový závody, takže uvidíme, no. Kreslený, no, tak to nic, to jsem žádný nesledoval. To jsem sledoval, když se ještě na Fox Kids, na Jetix a na tady těhle, ale jinak jakoby nic víc. Nic víc, nic míň. Tak, jsme nahoře. A je to. Mission select, teď si můžeme zvolit nějakou další misi. Případně Riddlemana bychom mohli teďka, nebo ne? Jo, mohli bychom. Riddle Slow, oh, pozor, ale tak jo, tak dobrý, tak 243, to bude dobrý. To vypadá hodně slušně, 38%. To se nám celkem zase posunulo. Tak, tady máme nějaký teda ty vyšetřování, kdyby náhodou, kdyby jsme chtěli. Potom tady máme teda hlavní příběh a tady máme teda nějaký ty záchrany těch lidí. Tady máme záchrany těch lidí. OK. Čau Trojdo, jak se máš? Máš se dobře? Každopádně, je 20.58, já jsem začínal trošičku později, i přesto si myslím, že bychom to teď v tuhle chvíli už měli asi ukončit. Tady jsou otazníky. Co to znamená? Jenom jak zapínáme takový ten svůj tu vizi. Jakoby zapl jsem si hinty. Ale že bych s tím byl úplně spokojený. Co říct nedá. No. No nic lidi. Já doufám, že jste si tady tenhle takovýhle, tohle první hoďku jako užili, protože já určitě ano.
Líbí se mi to dost, ta hra teda. Musím říct, že se k tomu velice rád ještě určitě někdy vrátím, jak třeba na streamu, takže si to zahraju třeba i sám, pokud bude nějaká ta chvíle na to, což doufám, že třeba i bude. Ale samozřejmě, pokud jste se koukali do záznamu, tak mě klidně napište do komentářů, jak se vám tady tato první hodina líbila. Pokud jste na streamu, tak mě to teďka tady tuto chvíli klidně taky napište. Já se na to rád tady podívám, budu se na to moc podívat i ti lidi právě v tom záznamu, protože samozřejmě chat je vidět. A my teda budeme samozřejmě s streamem pokračovat, pokud jste se na dnešní stream, nebo pokud koukáte na záznam, nedostali, tak doufám, že příště dorazíte. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího streamu. A pro ty, kteří koukajte teďka na stream, nebojte, na chvilku teďka vypnu, hnedka zapnu a budeme pokračovat. Takže KitKaté, díky za follow a já se za chvilku vrátím, takže se mějte krásně a za chvilku se uvidíme. Čau.